Vítám vás u další epizody z naší série Planet Zoo z modu kariéra. Nacházíme se ve starém kamenolomu a naším úkolem bude z tohoto, řekněme, kousku země vytvořit fungující zoologickou zahradu. Máme tady druhou epizodu, my už nějaké úkoly máme hotové a v nějakých budeme pokračovat. Takže pojďme se na to podívat. Základní legenda je na místě zbrusu nového Myersova projektu na záchranu deštných pralesů vící něco ve vzduchu, ale vzrušení to není a spíš to pěkně smrdí. Takže to byly ty barely s tím hnusným odpadem, co jsme dělávali v té minulé epizodě. Vybudovat zoo od základu je těžké, ale v tomhle případě budeš začínat ještě hlouběji v opuštěném kamenolomu. A jelikož půjde o novou zoo, porodní bolesti by se určitě neměly ti vyhnout, ale podle Dominika si přece jen figurka, která je má zmírnit. No, my už máme splněno jednak to, že jsme zlikvidovali pár sudů s tím toxickým odpadem a dosáhli jsme 350 návštěvníků. Momentálně jich máme 389, peníze nám docela jdou, když se mrkneme do financí, tak za minulý rok 11 916 kaček, hodně máme příjem z toho obchodu, ze vstupenek, ano, z darů. Tak já jsem si myslel, že máme z obchodu víc, to nevadí. Když se podíváme na tu hvězdu, tak potřebujeme adoptovat a umístit zachráněná zvířata 4. My jsme vlastně v té minulé epizodě dostali jednak tady ty dva irbisy, ty já už jsem přesunul z karantény zpátky do obchodního střediska, takže pro ně je potřeba na tu hvězdu udělat ten výběh a potom jsou to, tady ty dvě okapy, který si můžeme taky už poslat do obchodního střediska a pro ně vlastně musíme taky vyrobit výběh nebo vytvořit. Tady se ještě podívejme na ty dva krokodýly a co vás trápí, že seš takovej výživán, takže špatná výživa, výběh, čistota výběhu a nemají obohacení. Já mám pocit, že teda my nic neskoumáme, že jo, momentálně. Takže my tady zkoumáme nějakou nemoc. Tu vůbec nemáme vyzkoumanou, takže budeme potřebovat asi ještě jednoho veterináře, aby jsme mohli zkoumat. Kolik nás stojí teďka ti pracovníci? Průběžné výdaje, platy zaměstnanců 4000, no to je docela dost. No dobrá, tak my naším úkolem bude teda udělat teďka, řekněme, uděláme si teďka ten výběh pro ty okapy a ten bych viděl tady v této části. Tady bychom měli udělat výběh pro ty okapy a návštěvníci se budou moct podívat odsud z této silnice sem i na tu druhou stranu. Využijeme zase tady ten barák, ten použijeme jako část toho výběhu pro ty okapy. To bude jejich vlastně... Jak se to jmenuje? Přístřeší? No a tady uděláme nějakou část toho výběhu. Začneme samozřejmě bariérou a tu bariéru uděláme dřevěnou tak, jak na té druhé straně. Jejda mane, tady to bude složité. Dobrý, tak dáme to tady. Tady z té strany už budeme neviditelnou, jasný, takhle, jo, já myslím si, že to snad nám ty okapy nebudou moc lítat po těch srázech tady, tak pojďme dřevo, takže sem, můžeme to udělat ještě o metr delší, jasný, 8, tak. A teď, hele, tady toto je skvělé, tak, tady, teď to můžeme udělat, ale klidně to můžeme udělat takhle velký, to ničemu vadit nebude, a tady to napojíme, tak, a vchod, no vchod mě přišel jako zajímavý odsuď, samozřejmě,
Akorát, že teda budeme muset, jej damane, tady se nám zrovna, co to je za baráček, obchodní středisko, tak leda, že bychom to obchodní středisko teda přehodili tady, já jsem si tady udělal pár domků, takže obchodní středisko bude tady v této části, jasný. A tady můžeme pěkně napojit tu cestu, tady na toto, tak dáme přidat cestu. Ajajaj. No to asi bude ještě jako zajímavý s tou cestou, dáme. Hele, teď se to, tak, to je ono. No jo, takže to máme pěkně, tak tady ma budou chodit do toho. My tady musíme toto ještě upravit. Hops, to by bylo. A tady vlastně musíme oddělat ty velký vrat. Aha, tak to bylo hezký. Toto taky odděláme a myslím si, že tady potom klidně budou moct ty okapy vycházet z toho, tady z toho hangáru, nebo jak to nazvat. Počkej, to jsou takový velký segmenty. Mhm. Takže my tam chceme dát takový nějaký menší, jasný. Tak, to bude ono. Toto trošku posuneme. Bude to, jo, tak, dáme to sem, tak, takže to bychom měli a ještě možná ty auta, tak dáme takhle, ne, dobře, tak tady ty auta si dáme samozřejmě někde jinde, já je furt přehazuju, tak je dáme teďka sem. Dáme sem i to druhý. No, tak. A do tady toho výběhu si teda můžeme nechat přinést to okapy, nebo ty okapy. Tak, pojďme do obchodáku, pojďme vzít zvířata, poslat sem a ještě vezměme tu druhou, což je samec Javin a taky sem. Pustíme to a než oni sem přijdou, tak, ještě doděláme tady ty věci, to znamená, toto chceme asi dát trošku níž. Já by nám to potom ty okapy ale nechtěli utíkat, ty jo. Uvidíme, jak to bude nebo nebude. Snad ne. Tak, tady z této strany si dáme nějaké to kamení, ať máme zátarasu, ať náma tam nechcou vylízat ven. Tak a protože jsme v tropech, tak samozřejmě tady toto. Hele, tady bychom mohli klidně udělat. Uvidíme. Tak, takže, jo, myslím si, že toto bude stačit, že okapy nebudou mít až takovou tendenci utíkat, vidím, že to tam už paní nese. Tak, tady nám nesou druhýho okapy, tak, takže ukaž, kde tady má, jo, tady je to pěkně vymyšlený. Tak, pojďme se hnedka podívat, kudy máme nebo nemáme. Kudy nám chcou nebo nechcou, můžou nebo nemůžou utéct. Tak, lalalala. Dáme si toto, jo. Celkem dobrý, akorát tady nahoře to budeme muset trošku tady. Mhm. Tak, dáme terén. Dáme si ho. Jo. Takže tady budeme muset dát nějaký kameny, protože když už tam máme postavenou tu ten výběh, tak nepostavíme žádný pozvednutí toho. A my jsme stavěli předtím, co. Hele, toto je dobrý. Tak.
Tak, takže tady takový menší prostě, taková menší úprava, aby nám nechtěli okapáci utíkat. Tak vidíte, kde jste? Teď se na to mrknem, jestli ty chceš, nebo jako tak nechceš, ty chceš určitě, ale jestli můžeš někudy utéct, ještě tady. Ještě tady. A nemůžu ten, nemůžu tady toto. Můžu posunout nahoru, čím by se to samozřejmě dost zásadně vyřešilo. Tak, kde jste teďka? Počkej, já si myslím, že možná... Ne, můžou vyjít ven, protože jinak by mě to neukazovalo, že tam můžou utéct. Tak, teď se pojďme podívat, jak to máte. Jo, takže tady to jediné místo ještě... Ještě toto teda... Toto ještě posunout malinko nahoru. To by mělo být vyřešený a... Teď to pojďme zkusit zkontrolovat hlavně, ne zkusit. Tak, jo, je to dobrý. Takže... No a teda ten výběh jim je tak akorát, čověče, teda tak akorát. Možná bysme... Když sem dáme vodu, tak jim ho ještě trošku ubereme. Takže sem ani moc teda vodu dávat nemůžeme. Ukaž. Že toto je celý jejich výběh, mají ho tak jakoby na hranici. Jo, tak toto není to teda úplně to nejlepší, co by tady mohlo být. Dívej, tak zkusíme udělat toto. Jedna věc je, že upravíme tu bariéru, přidáme. Tak. Ne, toto už chceme udělat pryč. Teďka dáme upravit bariéru a tady toto. Jasný, posuneme tady. Tak, tady potom to máme. Z tohoto toto odděláme pryč. Tak. Odděláme i jeden tady ten kříček pryč, což ukáž. Teďka to podle mě zvětšilo tu plochu, kam můžeš chodit. Pojďme to pustit. Já jsem si myslel, že jo. Jo, no tak ono to tak zásadně zas až jakoby ne. Tak tady odděláme tady tento kamínek. Začíná nám pršet, to není úplně dobrý. Já jsem si myslel, že tady dám nějakou vodu, ale jakmile dám tady do tohoto tu vodu, tak samozřejmě jim uberu hrozně moc toho prostoru na chození. A oni najednou budou přesunout, dáme tě sem, protože nevím, proč jste tam zalezli, holky. Oni budou mít najednou podstatně méně toho prostoru. Ops, tak a pojďme se napodívat. A už to mají v oranžově, jak říkám, jak jsem semka dal tu vodu, tak se jim to dost zásadně změnilo. To ne... No dobrý, tak prostě oděláme tu vodu, je to jednoznačný. Tak ta voda tady prostě být nemůže. Zarovnáme ten terén a je to. Však můžou pít... Tak, hotovo. Vyřešený. Dokonce vlastně... To můžu takhle udělat a teďka když se podíváme, kam mě jdeš? Proč oni jsou tam tak schovaní jako ty okapy? Proč nechcou vyjít ven? Tak, 1290, dobro. No... Jejda, mane. No, tak je to takový úplně z toho nejsou nadšenej, protože teďka jak tady začneme samozřejmě dávat tu přírodu, tak jim jako zase plno jakoby ubereme. Kolik máme? 428 návštěvníků, tak to je dobrý, to je celkem super. Toto. Tak, takže to máme. A teď se pojďme podívat. Jim chybí tráva nízká, mají hodně písku, moc písku, málo kamení.
Tak, pojďme to přebarvit. Tráva nízká. To by jsme měli a chtěli by, mají moc písku ještě, chtěli by klidně kamení. Tak kamení můžeme samozřejmě dát tady dozadu. Když nám přestalo pršet, tak se samozřejmě udělala noc, nedá se nic dělat. Musím říct, že tady v té zoologické, tady v tom scénáři docela dost prší, to mě překvapilo. No a přemýšlel jsem proč, možná, že jsme v těch tropech, nevím. Takže si to stopnu raději. No a pojďme tady trošičku ještě těm okapáčům dodělat... Tady ten výběh, trošku ho musíme zalesnit, zazelenit, ať jim to tady připadá dostatečně atraktivní. Já nevím, jestli budete nebo nebudete něco vidět, protože jo, chápu, že ta tma trošku... Tak, toto, samozřejmě toto... přírodu a dáme sem zase ten můj oblíbený strom. Lalalala, který to je? Tady toto. Tak. Mají tady velikej. Ale ten je hodně velikej. Mají tady toto, dáme sem toto. To bude dobrý z jednoho důvodu, jednak to bude tady dokreslovat výběh a jednak by to mělo házet stín na tu cestu, takže by ti návštěvníci mohli být trošku ve stínu. Tak, toto je samozřejmě to, co by jsem tady chtěl hodit, dát, tak. Tak, pojďme to pustit, co na to naši okapáčci. Velikost výběhu, ty brďo, dobrý, já jsem se lekl, že se to nějak hodně zmenší. Samozřejmě mohlo by tady být podstatně víc toho zeleniska. My jim do výběhu jednoznačně jsem zapomněl, musíme dát zase pití a jídlo. Pití dáme toto, klasiku, toto dávám vždycky. Takže toto budete mít na pití a pojďme se podívat, jaký oni preferují styl. Jo, tady toto, takže velké korytko, střední korytko, můžete mít střední korytko na krmení. Tak, takže střední korytko na krmení a já nevím, proč oni jsou tady vzadu, že oni jsou takový plachý, ty okapy. To nevím, člověče, ještě bychom mohli... Samozřejmě dát klidně tady toto. Takhle. No, asi vidíte úplný prdlajs trošku jak já. Tak koukám, že tady už se jedna okapi teda odvážila ven. No a potřebujeme nějaký obohacení, to znamená, měli bychom začít dělat nějakých výzkumech. My, jo, máme konečně vyzkoumenou teda tady tu bordetelózu. A můžeme jít na... Začneme dobře s okapy. Možná vezmeme ještě jednoho. Možná najmeme ještě jednoho veterináře. Pojď, ať peněz máme dost. Snad nám to bude vycházet. A pak můžeme klidně udělat jakoby ještě jeden výzkum, že jo? Tak dáme si vyzkoumat i něco pro toho krokodýla mořského. Tak, to je jedna věc, zapomněl jsem tady samozřejmě zařízení, tak vzdělávací tabule, takže, já nevím, jestli to mám dát až sem, protože sem nám až zákazníci, návštěvníci nedojdou, ale mohli bychom dát sem, vidím, že tady se hodně zhlukují a potom bychom to mohli dát sem, tady koukám se taky docela zhlukují. Tak, toto. Nastavíme si okapy, tady si taky nastavíme okapy a ona je tady docela blízko. Já mám pocit dokonce, jestli to okapy
Jestli to není zvíře, do kterého se dá jít do toho výběhu, nechci se mýlit. Jen tak jako mimochodem. Jo, návštěvník smí do výběhu. A zvíře je teda vztah s lidmi plaché, tomu nerozumím. To nevadí, tak. Takže to máme, dáme tady ještě nějaký ty kecadla. Zařízení tady. No, ty kecadla se nám tady budou docela rušit, takže... Tak, to je akorát. No, takže to tady máme daný, jo, a poslední věc. Vidíš, musíme dát tady ty donační boxíky, ať nám sem přijdou nějaký penízky. Tak. Dostává krmení? Jo, slyšel jsem paní, jak na něho křičela. Jo, dobrý, takže to máme část tady toho, máme část těch úkolů pro bronzovou hvězdu a ještě sem musíme dát toho Irbise. Takže to bude docela problém, protože vůbec nevím kam bychom si toho Irbise dali. No. Tak... Ty bláho. Já jsem se díval teda každopádně dál, co nás bude čekat. Ve stříbrné hvězdě je... Vlastně jedna z podmínek splnění stříbrné hvězdy je postavit dopravní dráhu závěsná gondola. Takže to bude tady, my tady vlastně někde budeme muset postavit tu gondolu. To mě říká, že musím dělat ten výzkum s těma mechanikama a musím dělat tady ty dráhy. A v čem to je? Jo, tady. Jo, já je mám vyzkoumaný všechny ty dopravní dráhy, takže to dělat nebudu muset. Takže dáme si nový motiv, my chceme nějaký obchody s nápoji a obchody s jídlem, aby nám zkoumal ten náš mechanik, takže to si sem dáme, no a my teda budeme stavět, tady to už je otevřený, jo, tady budeme stavět tu závěsnou gondolu. No a to budu muset taky jako vymyslet, odkud kam ji postavíme, no a teď musíme vymyslet, odkud kam, kde teda postavíme ten výběh pro toho Irbise. No, tady možná to nemáme úplně dobře daný. A škoda, že to takhle nemáme protáhli dál pro ty návštěvníky. Uvidím, to možná budeme muset udělat, že tady ten baráček, tu karanténu přehodíme. A tady takhle uděláme průchod dál. No dívej, toto hnedka dáme tady nahoru. Číha. Jo, dáme to tady, sice to tak máme jakoby v kopci, ten pak odděláme. Tady jsme si uvolnili místo, proto aby jsme mohli tu cestu tady vytáhnout a možná tady takhle převést zpátky a toto, že by byl výběh pro ty... Irbise? No, to teda bude docela problém. No dobrá, to si necháme na tu další epizodu, já si to promyslím. Bude to ještě docela voříšek, každopádně díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za vaši podporu, no a budu se těšit u další epizody. Mějte se fajn a zatím čau.